vidíte tu otřenou střechu. Prozradím, že ten auták se skládá z Mercedesu a je tam motor s turbem, je tam 5valtová manuálně ovládaná převodovka, samozřejmě obě dvě ty nápravy mají možnost uzávěr. Který vyprodukoval už několik vozů, všechny se jmenovaly Edward a proč zrovna Edward, protože ten první auták se teďka naměme pozor a možná Libora pozbuďme, 702, Libor Kapeček, Edward Mátý, je to Mercedes s motorem A2 a to pravé zadní kolo nehrabe, pravé zadní kolo nefunguje, takže tam je nějaký technický problém. Chybovali jsme na to problém na uzávěrce té zadní nápravy, ačkoliv to není zadní náprava, je to přední řídková náprava. Takže uvidíme, ale bez vás, bez diváků, budeme spolupracovat, tak moc. Tak to označujeme velice hodně za dnešek, za zítřejšek. 100 na 14. 466 a podařilo se atakovat vzduch. Ten auták už se hýbe, ale potřebujeme ho dostat ze sekce, takže poprosím vás diváky, aby si dali pozor na to auto, protože teďka momentálně ten auták bude trošičku, jakoby, ne, že je úplně nebezpečný, ale neovladatelný. Já zkusím zjistit, co je to za